Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska tu mám video o tom, jak jsme stavili nový komp a pak si ho samozřejmě otestujeme. Kdyby vás zajímalo, co jsem si do něj pořídil na doporučení kluků, teda Marie a George, za což děkuju za to, že mi to pomohli vybrat a že mi to pak složili celý, protože mi to nedovolili, protože viděli předchozí videa prostě a George to nedal. Díky Georgi. Procák tam mám i7-8700K, základní deska ASRock Z370 Extreme 4, 16 GB G-Skill DD4, Fractal Design skříň, to je fakt pěkná, to je asi nejdražší skříň, co jsem si kdy pořídil, vždycky to byly mrtky. Zdroj 750G+, SSD disk Samsung 250 GB, ten je tak malej, to jsem nechápal, jak byl malej. Jinak točím teď na nový objektiv, který jsem si koupil za ten donate teda. Je to 28 mm 2 F-ko a je to full frame, ale mám ho na A6300, takže to je teď spíš taková padina, no. Ale strašně hezký ostří a točili jsme na to ten poslední Vine, který jsme i nasvětlovali teda. Fakt jsem se snažil, aby byl hezky a fakt mám radost toho obrazu, super. Teď se koukneme teda na to, jak jsme to stavili, takový sestřík debilní. Takže objednali jsme komp díky Jirkovi teda, děkuju pane. A bylo mi zakázáno na to šmatat, protože jsem prej krypil. Nejsi. Já vím, že jste to neřekli nahlas, ale myslíte si to, jo. Takže já tu jenom budu sedět a nemusím to ani dělat. Takhle to dělají profesionál. No dobrý, asi nebudu zabírat drobka, když říkám profesionálové, radši. Můžu rozbalit krabičku, ať mi mám z toho pocit. Nějaký už máš? Nějaký jo. Ostrý. Řekni, že chceš ostrý, to naseneš. Tohle ne, jo. To je hovno, ne? Zvládneš to? Co, rozdělat krabičku? Jo. Už jo. Jo, už to rozdělání. Ale viděli jste Markétu, jak dělala rap na Denise? Potom mi to včera pustil. Já byť v roli toho kluka, tak si kupu letanku do Austrálie. Neexistuju. Já bych se přihlásil na dobrovolnický práce v Lodohy Malají a doufal, že by tam zase byla lavina, vole. Kdo je Denis? Denis TV, ty neznáš Denise TV, Denis takový důležitý kluka. Lidi. Ježiši Maria Vároková, to jsem to hodí. Ty vole, ty existují lidi, co neznají YouTube, ty vole. Ty vole, to byly takový rekty. Jo? Ne, to až to sestavíš, vole. Já ti to postíme na tom novém kompu, aby jsme ho jakoby to... Zátěžový test, prostě. Zátěžový test. Ale hovno, abys ho pokřtil, to si hledal, jo, že? Aby jsme ho pokřtili, jak novou loď. Tenhle ten počítač totiž přispěje k těm dalším hovnům na tu YouTube. Už teď tak lituje, že to staví. PUBG Real Life bude příští rok. Jo. Nebo přes příští rok. No, protože to pojede rychleji, jinak by to bylo za dva roky. Přesto si nehrál PUBG, víč. Dobře, výraz mluví za vše. A Fortnite. Fortnite hrál. Co? Fakt jako? Fakt jako. A hrál si, jak a na čem? A dokonce George má rozdíl ode mě Battle Royale. Ne. No jo jo. Ty jsi nevyhrál nikdy Fortnite? Já. No. Ty jsi nevyhrál Fortnite? Ne. Dohrál si Fortnite, Máro. Nevyhrál jsem nikdy Fortnite. Ty jsi nikdy nevyhrál. To je maňa minka, tu ukážu jindy. Počkejte, od tebe? Ne, to je od Capcomu. Od Capcomu. Motor. Motor Capcom ze simulátor. To bude strašně použitelný ten. Já jsem zvyklý na nepoužitelné materiály. No, 90% z nich vyšlo, a víš co? Kam? Tady do zadku. Do zadku máš přístup? Máš přístup. Tak to už se spolu dlouho, že jo? Hele, já chci, jak tam budete dát toto, protože já jsem měl vždycky největší... To ti došlo brzo, zlato, teda. Hele, oni mi řekli, že nemám kupovat grafiku, já za to nemůžu. No, ty si chtěl koupit sračku. Yeah. A mneš s tím na lidi. Díky, na lidi říká, ale na lidi. Co to máš, Máro? Lego. Ne, to je Merkur. Pat a mat. Poprvé vidím Petra pracovat. Petře, jaký máš pocit? V životě jsem nedal za kejsu více jak litr. Ale tahle prej přežije i debilej, takže... No snad, vole. Debilej, ano. Přežije tebe uvidím. Čau, pardon. A já jsem dostal od Peti dárek. No, on už mi ho ukrad. A já taky. Cože? On už mi ho ukrad. Ukrad. Battlefronty dostala, to si beru.
Počkej, tam ještě Final Fantasy. No. A nechceš Final Fantasy? Tak se nepůjdu, když ho nechci Mára. Nechci. Nechci. Ještě tam je Warhammer, chce někdo Warhammer dvojky? Jako Vermintida? Tak to se vezmu. Tady máš desíčku. Co s ním mám dělat? Strčí dozadu, to jediné, co můžeš udělat, když strčí dozadu, to ti dovolí. To ti dovolí. Nedovolí. Tomu dovolíš, tak nedovolí. Nedovolí mi nic. Tak jsem se snažila, ono nic. Udělej na to reklamu, Máro, prosím. Je to příjemné. Na dotek? Má to jemné tvary. Kolik tam narvu hadrů? Asi 1, 2, 3, 4, ne? 5, 6. 5, 6? SDčko, můžeš mít dát sem. This is your motor. This is your motor. But I wanted an engine. Máro, co mi o tom řekneš zajímavého? Co ti Jirka naučil? Má to cívky. Má to kondenzátory, kablíky a když to zapneš, tak to dělá. Ale k čemu to slouží, to nevím. Že nemůže ještě dneska hrát PUBG. Nemůže. Můžeš se dívat jako Rajo. Nemůžeš. Můžeš se dívat jako Rajo. My jsme teď točili dva dny PUBG. A bolí real life. A on prostě chodil a nedává tu. Já jsem lenivá anglická kunda. Ty jsi česká kunda, lenivá. Z Anglie. Ano. Co je s ním jako? Jsou trošku ohlí na konci, ale musíš třívat teda předkem, no. A to je nějaká dobrá deska. Jsem tak debil. A to je, bude fungovat. Ona svítí i. A nakolik to pojede to... Minecraft na tom Counter-Strike? Ty na té desce to určitě pojede tak rychle, jak nikdy. A ten porcák si vybral proč, tenhle? EV. Proč ne AMDčko? Vypni to. Je to Intel Core i7-8700K. Je... A proč je tam to K, Petře? Protože jsem kokot. Víš, že tak Kčko můžeš taktovat, ne? Ale já to taktovat nebudu, ne? Ne, prosím. Ty ne. Monolith. A dvě opice kolem. Musíš si tam nějaký ten shooter teda rozmátit nějaký shooter. Ne! Ale spolu předělávat. A když to vyndám, čemu mi to je? Vyndám naši vytrátky. Aha, takže to nemusím vůbec vyndovat. Ne, ty ne. Ty nevyndám nic z toho počítače. Po tebe je to to. A to je všechno. Drobé jídlo dovezli, běž pro něj. Takhle se to dělá. Jak má. Představ si toho Vojtu, jak se tam dá tu pastu a ten hákač. Takže jeden stříká, druhý lepí. Já mi se líbí, jak je ten zdroj schovaný, ať máš ty kabely pryč, no. Jo, ty vole, to je úplně... Toto, co to je? Plastový obal. OK. To je bridge. A k čemu je ten bridge? To je na propojení dvou grafických karet. Super. Tohle to je tak malé. To je jako hard disk, jo, 250 gigovej. Jsem měl v 17 takhle velkou 1 gigovou flešku, vole, co stály 3 litry v té době. To bylo hodně bohaté, no, já jsem měl 256. A tohle si Jirko vybíral podle ceny nebo podle značky? Ty džiskly jsou docela dobrý, že? Jo, rozumím k tomu. Co tam dáváš? To je procák. Ne, procák, to je hard disk, vole. Peťo, já jsem omlouvám, jsem fakt unavený, já jsem chtěl říct, že procák. Hardy! Co to je? To není hardy! Vojtěchu, konečně mám SSDčko. Tohle jako jsem fakt nemyslel si, že bude takhle malej hadr. To nejsi magnet. Ano, pane. To zmagnetizuje na chvíli, jo. Ale je to v pohodě, že jo, Jirko? Já to nechci vidět. Ale ten cable management je jasný. Give me back my screwdriver. O komponenty starat. Já jsem se všemu, já tě mám rád, takže, ale... Takový ten začátek porna, kdy jste byli píští. You're a dirty boy. You're fucking dirty. I'm a dirty boy. Nvidia dělá pěkné mosty. A všichni. Jo. A silnice také. Máro, ukaž co umíš. Jaké mám džísky? Píš, oni jsou také maličké? Proč mám také velké servíně? Proč to točíš? To je nejdebilnějším způsobem. A ještě proti světlu. Takhle to dej Márovi, on si vezme. Vidíš, on ví. No a měl by to zacvaknout. No, už to zacvaklo. Dobrý. It's inside. Co? To je tak malý, že nevíš, že to je vevnitř, jako Denis.
Říká, že Jirka nemá čepici. Byl Kulík, Dulík, Obulík. A ten sežral Bulíko. Kulík se snaží odpracovat svůj život. To nedá smysl. Ty. No, nedává. Tenhle kanál nedává smysl. To už je? Je. Yeah. Ahoj. Hi. To je všechno k tomu stavění, díky klukům, že mi pomohli teda. Jak jste mohli vidět, není tam nová grafika, mám tam tu starou 1060, ještě 3GB, takže jako upgrade, ten procák měl nějaký 90% nárůst výkonu proti tomu starému. A jo, bylo to dost cítit. Teď se ještě kouknem na testy her, který jsem točil, že jsem prostě točil kamerou tady monitor, protože nevím proč, ale Shadowplay mi prostě tahal snímky dolů. Já jsem třeba hrál PUBG na nějakých 60 snímků na ultra v pohodě, ale jakmile jsem zapnul Shadowplay, tak jsem měl hrozný mikrolagy, prostě běželo to plynule a najednou škup a to dělalo většina her tady to prostě. Takže první jsem testoval Fortnite, můžete tady vidět, že to běželo na 100 snímků, i dropovalo to občas na těch 70-75, ale myslím, že to nešlo celou dobu pod 60. Možná, že v nějakých větších lokacích by to šlo dolů, ale to jsem netestoval. Ale hraju to na nejvyšší nastavení, takže když byste to stáhli, tak prostě ta stovka se určitě udrží. Takže super, ta hra je dobře optimalizovaná prostě a není tam takových připracaných detailů, jako je v PUBG. Jako další hru tu mám Sniper Elite 4, taky na max detaily, chtěli jsme to točit na herní kanál, protože prostě pro ty, co ho sledujou už dlouho, tak taková nostalgie, vzpomínka na ty trojkový a dvojkový let's play, který byly fakt super. A bohužel Shadowplay zase blbnul, takže tady vidíte, jak to běží normálně, 60 až 80 snímků naprosto v pohodě, při těch slow motion killech to prostě nespadne vůbec, vypadá to fakt hezky. Běží to dobře, problém ale nastal, jak jsem se dostal do víc otevřeného prostranství, tak ty snímky šly až na 30, na 35 snímků, což je docela málo, teda jako pokud nejste konzolový hráči, tak vám to stačí, je to single player, ok, takže podle mě 30 snímků tam prostě stačí, když to párkrát dropne, ale problém, že v těch otevřených prostranstvích to fakt šlo dolů. Jako graficky ta hra vypadá hezky, ale to, že tam lítá to z 80 na 35 snímků, to jsem dlouho neviděl teda. Takže stačí snížit detaily, podle mě to poběží na pohodu. Battlefield 1, jako co k tomu říct, hraju to na full nastavení Direct 11 a ta hra prostě běží suprově. A suprově vypadá, fakt. Mně se ten Frostbite engine tak líbí, mně se ty Battlefieldy tak líbí prostě. I když jsou tam ty debilní nesrovnalosti, tak jsem z té hry prostě nadšenej. Tady můžete vidět, že to skoro nikdy nepadlo pod 60. Většinu času to prostě jelo nad těch 70-75 snímků, což je super. Já stejně hraju vždycky s loknutýma 60 snímkama ty hry, takže já jsem naprosto spokojený s tímhle. Need for Speed Payback taky na vysoký detaily všechno a běží to v pohodě. Já jako osobně auta moc nehraju, ale když jsem měl Origin Access, tak jsem řekl, hej, otestuji, jak běžejí ty auta, a hrál jsem to asi 2,5 hodiny, což mi zase na dlouhou dobu stačí. Takže většinu času nějakých 80 frameů, trošku to droplo na těch 60 v tunelu, ale jinak to prostě běží suprově a 60 snímků na závody úplně krásně stačí podle mě. OK, takže konečně PUBG, tohle mě nejc triglo, když jsem ten komp zkoušel, zapl jsem tu hru, všechno jsem dal na ultra a ta hra běžela prostě na nějakých stabilních 60, 55-60 snímků, tyjo, říkám super, Miramar, takhle běží, krása, zapl jsem Shadowplay a snímky mizely, zase mikrolagy, zase kávání na vteřinu, prostě vidíte, ale že ty snímky běžejí normálně a pak se to jenom škubne, takže to mě triglo, ale ta hra prostě běží v pohodě. Všechno je teď na ultra nastavený, takže když si stáhnu nějaký věci, tak ty snímky ještě vlítnou, hlavně teď stíny jsou tam i na ultra, což skoro nikdo snad nepoužívá, když hraje nějaký kompetitivní hry. Takže za mě v pohodě, jsem rád, že už nemusím hrát všechno na very low, protože ty textury jsou fakt hnusný na very low. Islands of Nine, jiné Battle Royale, nevím, jak se to přesně vyslovuje. Další Battle Royale hra, moc mě to zatím nechytlo, ještě jsem se do toho nedostal. Takže jsem udělám rychlej test, ty snímky tu lítají od 110, od 60 do 110 snad a drží se to kolem těch 70-80 většinu času, takže v pohodě hratelný, je to zase na ultra, takže když se to stáhne, tak tam toho bude víc, takže za mě OK. Další hra je Fear the Walls od Vostok Games, to je Stalker Battle Royale, fakt jsem se na to těšil, tam spoustu dobrých nápadů, máte tam zóny čtvercový, prostě, který se randomně plnějí, takže to není vždycky jenom kruh, hlavně nemáte za úkol všechny vystřílet, ale prostě utíct vrtulníkem, který na konci přilítne,
který se pak fajtí, takže se kolikrát stane, že je 6 naživo a jeden parchant odhlítne. Jsou tam i vlci, prostě, který vás napadají, jsou tam anomálie, které vás odjebávají v té zóně, ale ta hra je tak špatně technicky zpracovaná, že i když to ukazuje tady 80-60 snímků, necítím, že by to běželo takhle dobře, reálně to je podle mě pod 40 většinu času. Když jsem pak dal Spectate, tak tam těch 30-40 snímků lítalo, což tomu odpovídá, takže nevím, jestli to je serverama, nebo prostě tím, jak je to optimalizovaný, ale ta hra mi přijde trhavá. A moc se už to ani nehraje, což mě strašně mrzí, protože mně to přijde jako dobrý nápad a kdyby to běželo plynule, tak je to i dobrá hra docela podle mě. To já fakt doufám, že vyjde už zase nějaký dobrý battle royale, protože mě ten styl baví, když to spousta lidí nesnáší, tak mě to baví prostě. Těším se na ten Battlefield 5, jak bude vypadat. Další tu máme Miscreated, který běží na CryEngineu a musím říct, že ta hra vypadá strašně hezky prostě. Tady v těch lokacích mimo města mám prostě 70-50 snímků, což stačí v pohodě na podobnou hru na plný detaily. A věřím ale tomu, kdybych lezl nějakých těch větších měst, tak to dropne na 40. Takže, ale prostě to běží hezky a i na těch 40 se mi to hrálo dobře prostě, takže jsem z toho spokojený. To je jenom takový mimo, protože jsem měl nainstalovanou, protože jsme ji zkoušeli po delší době, jak se ta hra posunula a musím říct, že ty updaty tam hážou docela dost, takže Miscreated je dobrý survival, jestli někdo nějaký hledá. Další hra, co běží na CryEngineu, Hunt Showdown, a nejvtipnější je, že to přímo od Crytekku a běží to hůř jak otevřený svět v Miscreated. Ta hra je prostě špatně optimalizovaná, i když mě strašně chytla, teď byl free weekend, zkoušeli jsme to znova po půl roce a všichni jsme si to koupili a hráli jsme to prostě. Pro ty, co nevědí, o co jde, tak se koukněte na herní kanál, kde z toho teď bude dost videí. A bohužel, jak jsem říkal, ta hra je špatně optimalizovaná, ty snímky tam dropou, na největší nastavení mi to běží na 40 snímků. Bylo to těžký natáčet, protože když jsem vždycky zamířil, tak jsem měl mikrolag. Hlavně to bylo i random, takže buď se to sekalo nebo ne, nebo se to sekalo víc nebo míň. A je to škoda, protože ta hra je super. Ale na druhou stranu ta hra vypadá hezky na ty low detaily a celý to ozvučení a ten gameplay a ta atmosféra té hry je prostě strašně super. Možná vás to po čase omrzí, protože je tam jenom jedna mapa, ale mě to fakt chytlo. Poslední hra, co jsem zkoušel, Scum, pro mě hrozně očekávaný survival, čekali jsme na to přes rok a půl, snad sledovali jsme to. Ty vývojáři fakt do té hry dali všechno, co slíbili, je to super. Takhle detailní survival, aspoň ohledně vaší postavy, jsem nikde neviděl. Jestli tady byl nějaký base building, tak to je prostě Daisy Killer. A co to melu, Daisetko se zabilo samo už dávno. Hlavně ta cena je jenom nějakých 17 euro, ani za to nechtějí nějaký přehnaný prachy a fakt se bavíme. A jak můžete vidět, tak to běží nějakých 40 až 50 snímků. V těch městech to i dropuje, ale je to Unreal Engine prostě. A na Unreal Engine to běží fakt dobře. Hlavně tam můžete srát a chcát. To je všechno k testům, ty vole, docela to bylo vyčerpávající točit předtím. A hlavně jsem u toho seděl a kripl, protože jsem měl kameru vedle ramena hned. Takže jestli mi to moc nešlo, tak víte proč. A jinak, jak jsem říkal s tím RTXkem, tak kámoš si teď koupil 1080 MSI, Delta si koupil a furt o tom mektal na TeamSpeaku. Furt, lepší jak RTX, skoro není to důležitý a já už to prostě nevydržel, tak se si ji taky koupil. Jako, já bych si asi tu novou kartu nevzal za ty prachy na 20 000, prostě bych nedal 20 za grafárnu. Tady to stála 15 teda, už nebyla v takové akci, jak ty, co prodávali. Takže příště si můžeme, jestli budete mít zájem, napište do komentů, příště můžeme udělat test, jak běží ta 1060 s těma hrama, co jste teď viděli, a zkusím to na 1080, takže tam bude vidět ten nárůst výkonu. Jinak napište, co máte za grafiku schválně. Jaký máte grafiky, mi napište, kdo chce jít do RTX-ka novýho. Ten ray tracing je sice hezký, ale kolik her to teď bude mít přístupný a jako mě by se to hodilo na 3Dčko, na elementy třeba. Tam určitě by to bylo super, ale já myslím, že tohle bude stačit. Já jsem teď spokojený, fakt jsem teď spokojený. Ten nárůst tam je, pokud to chcete vidět, napište. Jinak se teda uvidíme u dalšího videa, i na herním kanále teď budou videa, když tam měsíc nic nebylo, sorry. Ale bude tam ten Battlefield 5, bude tam Scum, který teď hrajem, a Hunt Showdown a taky PUBG samozřejmě. OK, já jdu editovat, vy se mějte hezky a čau.